která kromě jiného uspořádala i prvomájovou demonstraci na náměstí Míru. V časopise se například píše o nuceně nasazených jako o odpadu společnosti. Národně sociální blok sdružuje tzv. Novodobé národovce. Navazuje na občanské sdružení Národní aliance, kterou kvůli šíření národnostní, rasové a náboženské zášti rozpustil ministr vnitra Václav Grulich. Svůj časopis publikuje na internetu, ale i v tištěné podobě. Ty texty jsou psaný způsobem, aby nebyly za to stíhatelný, ale jsou jaksi velmi kontroverzní. O nuceně nasazených se například v jednom z textů hovoří jako o odškodněných podvodnících, kteří za svou práci pro Hitlera dostávali řádnou mzdu, těšili se řadě výhod a dosáhli často ve své profesi vyšší kvalifikace. V jiném článku se éra německého nacismu hodnotí jako období všeobecného rozkvětu. Policie samozřejmě monitoruje výskyt všech podobných tiskovin a analyzuje jejich obsah ve vztahu k některým ustanovením trestního zákona. Poslední výtisk časopisu požádala policie Českou televizi. Pravicoví radikálové jej obvykle prodávají na svých akcích či zasílají poštou. Zda články v časopise extrémní pravice neposkytují důvod k trestnímu stíhání, bude nyní zkoumat kriminální úřad. Marek Volner, Česká televize.